jsme se dohodli, že 2292, take one. otázky žárovny. Jo. V roce 1948 byla komunistická strana nejsilnější strana v Československu, přitahovala hodně intelektuálů, hodně mladých lidí, bylo tam značný element idealismu a entuziasmu. Jaké jsou vaše vzpomínky na tohle období? No, já jsem osobně vstoupil do strany už v roce 1946, tedy 2 roky před únorem, kdy, a to dokonce ještě před volbami 1946, to znamená v březnu, kdy strana teda se ještě nevědělo, bude-li nejsilnější nebo ne. Řekl bych, že ze 2 důvodů, oba byly svým způsobem idealistické povahy. Předně pro nás byl po válce Sovětský svaz a tedy komunisti jako představitelem něčeho, co bylo tak radikálně proti nacismu, proti válce, proti tomu, co jsme zažili, že jsme chtěli být u toho. A protože většinou rodičovská generace byla spíš opatrná, tak my jsme radikálně chtěli k těm nejradikálnějším. A za druhé, já jsem vstoupil jako středoškolák do strany vlastně taky proti tomu, že tehdy KSČ hlásala požadavek studentské samosprávy. My jsme měli jako studenti do toho, co mluvit, bylo to proti byrokratismu, proti školským úřadům a tak dále. A tady bych řekl, že ty též vlastnosti, které mě tehdy vedly do KSČ, potom vedly nutně k tomu, že mě z KSČ v roce 70 vyloučili, protože já jsem na tom trval, ale ta strana se měnila. Ta strana ovšem, jakmile se uchopila monopolu moci, zavedla stalinský model, zavedla sovětský model. Existovala jiná možnost, nebo to byla nevyhnutelná? Jistě postupně zaváděla po 48. sovětský stalinský model. Já bych lhal, kdybych zpětně tvrdil, že jsem pro ten model nebyl. Já jsem jaksi si myslel, že tento radikální model, v němž budou potlačeni tedy všichni nepřátelé naší spravedlivé víry a ideologie, že je správný. Jistě ve skutečnosti je to tak, že podle mého soudu nemusel ten vývoj tak dopadnout. Abstraktně viděno, já si myslím, že Československo vstoupilo tedy na cestu vlastní socializace už před rokem 1948, že už leta 1945 až 1948 byla právě jakási československá cesta k socialismu, ovšem ne k sovětskému. U nás KSČ měla naději stát se stranou třeba někdy s absolutní většinou v parlamentě, ale ne s monopolní mocí, ne s vyloučením vůbec možnosti opozice a s potlačením možnosti, aby ve volbách taky prohrála, kdyby se to voličům nelíbilo. To už byl krok ve smyslu stalinismu a tím samozřejmě to začíná. Bylo to podmíněno ovšem všechno tehdy mezinárodně studenou válkou, problematikou tedy sovětské politiky, která začíná v roce 1948, že kolem Marshallova plánu a tak dále. Ale také bych se chtěl zeptat na nějaké osobní vzpomínky. Máte na toto období po 48. roce, je to zároveň období stalinského teroru, ale je to také období velkého nadšení? Pro nás to jistě nebylo období teroru, my jsme patřili tedy k vítězné straně, my jsme chodili na brigády, my jsme pracovali zadarmo v dolech, v pohraničí, mělo to do sebe něco, co má každý kolektivismus. My jsme prostě jako mladí komunisté vlastně, když jsme neznali nejenom politickou praxi Sovětského svazu, my jsme neznali ani teda teorii komunistické strany, to bylo prostě něco, co uchvacovalo tím, že tady byl kolektiv, který měl jednu vůli, měl pocit jakéhosi nadosobního poslání, solidarity, ty vztahy mezi námi byly velice, jakkoliv to dneska zní absurdně, to byly kolektivní, pěkný lidský vztahy uvnitř té sekty komunistické mládeže. Samozřejmě, že pro ostatní jsme znamenali něco absurdního a postupně něco nebezpečného. Takže tam byl idealismus, víra, ideologie, ale na druhé straně já myslím, že ano. aparát. Aparát teprve vznikal tou dobou ještě prakticky ne. Já jsem byl vlastně v aparátě po maturitě, v aparátu Svazu mládeže, ale to vypadalo tak, že my jsme na okrese, v rámci jednoho okresu, jsme měli jednoho tajemníka, jednu písařku a potom 2 tajemníky a jednu písařku a to byl celý aparát pro okres Svazu mládeže v roce 1948. To se rozrostlo až potom v 50. letech. Dobře, tak jaké jsou hlavní charakteristiky toho aparátu v 50. letech? V 50. letech já si myslím, že ten aparát začíná být vlastně
představitelem faktické absolutní moci, nikým nekontrolované, že ten stranický aparát, jeho zvláštnost je v tom, že on vlastně je budován jakoby kontrolní aparát vůči všem ostatním, vůči státnímu, vůči hospodářskému, vůči armádě, justici a tak dále. A není to tak ve skutečnosti, že ten stranický aparát o všem rozhoduje opravdu, ale on může o čemkoliv rozhodnout. Čili vlastně kdokoliv ve stranickém aparátu může opravit, korigovat nebo tedy kritizovat rozhodnutí hospodářského ředitele, ale taky soudce. A to každý z těch aparátů mocenských, státních a hospodářských ví, čili ta závislost vlastně je už tudy dána. A za druhé potom ten stranický aparát prakticky navrhuje a schvaluje ty lidi do těch funkcí, to je takzvaná nomenklatura, tedy ten problém, že určité funkce nemohou zastávat lidé, pokud je stranický aparát tam přímo neschválí. A to je druhé tedy rameno, kterým vlastně ten stranický aparát ovládá mocenské aparáty celého státu, celé společnosti a odtud ta zcela mimořádná moc. A jak se aparát je tedy kontinuita mocenského systému, ale jak se změnila role ideologie? V 50. letech měla velice význačnou roli, i v 60. letech do jisté míry se v rámci této ideologie koncipovaly všechny změny. Jak se podle vás měnila role ideologie v Československu konkrétně? Ono je to v různých zemí různý. Já teda se domnívám, že v Československu role ideologie byla velice značná ještě v roce 68. Ta reformně komunistická ideologie, to je jakési logické pokračování komunistické ideologie z doby právě před únorem 48. Ta ještě hrála roli. Samozřejmě ten podíl ideologie na reálné politice je, řekl bych, někdy malý, většinou ta ideologie je zneužívána k tomu, aby ospravedlnila to, co ten mocenský aparát udělal. Že? Aby teda dokonce ve skutečnosti to vypadá často tak, že něco usnese vedení aparátu a pak se uloží tajemníkovi, který odpovídá za ideologie, aby to ideologicky odůvodnil. Dodatečně, to se jak výslovně tak říká. V tomto smyslu ovšem ten rozpor mezi ideologií nebo ideou, kterou je vedeno určité hnutí a praxí, kterou ono dělá, když je u moci, to není, řekl bych, specificky komunistická záležitost, to bylo z církví a ono i s ideami Jean-Jacques Rousseau a potom praxí, já nevím, třeba Napoleona, by to bylo složitý, kdybychom měli to srovnávat. Ale v každém případě ta ideologie je ve skutečnosti jenom takovým přívěskem, ale v sovětském systému nebo v systému sovětského typu ta ideologie přece jenom vždycky hraje jakousi úlohu legitimizující tu moc a musí být všechny kroky moci aspoň navenek v souladu s určitou logikou, kterou ta ideologie předpisuje. Takže ten aparát se vlastně ideologie nemůže zbavit, i kdyby jednotlivci, kteří v tom aparátě pracují, i kdyby tomu já bych řekl, že ta ideologie je vlastně jediný, v tom systému sovětském jediný povolený systém názorů a pojmů, v němž ta vládnoucí skupina jak si může reflektovat skutečnost. Je to jediná pojmová výzbroj. Vy nemůžete argumentovat nějakými pojmy, které například ta ideologie neuznává. Nebo hodnoty jsou dány tou ideologií, musíte argumentovat i ve prospěch změn tím, že ano, skutečné a pravé pojetí té ideologie znamená něco jiného, než co máme dneska ve skutečnosti, čili že došlo k deformaci od ideologie, nikoli že samotná ideologie je špatná. To je v tom je to teda dost podobné nějakým, jako modelově vzato nějakým teokratickým systémům. A jak tedy vysvětlit vznik frakcí? Jak uvnitř tak monolitního systému mocenského mohou vzniknout frakce? No, já bych řekl, že právě proto, že je tak monolitní, musí vznikat frakce, protože ta skutečnost bezrozporná nikdy není. Vlastně teda vznik frakcí znamená, že se odráží jiná stanoviska, jiné zájmy, jiné názory, než jaké vyjadřuje ta oficiálně jakoby zcela jednotně přijatá linie.
a že teda vlastně jakékoliv menšinové zájmy a jakékoliv rozdíly oproti tomu, co jako monolitní linie je prezentováno, musí dojít výrazu uvnitř teda strany, jako různé mínění, jako mínění různých skupin a tak dále. Právě protože se to nemůže institucionálně vyjádřit jinak, že to je ten problém, tedy kdy je-li zákaz institucionálně vyjádřit fakticky existující pluralitu zájmu a názoru, musí docházet k tomu, že ta pluralita těch existujících zájmu a názorů si hledá cestu uvnitř toho jediného institucionálně přípustného politického systému, to je teda i komunistické strany. To znamená, že se můžou vyjádřit frakce ekonomické nebo frakce spjaté s vojenským nebo s bezpečnostním aparátem. Jistě zcela zhruba řečeno mluví se, že ano, o těch hlavních skupinách mocenské elity jako sociální skupiny se rozlišuje stranický aparát, státní, hospodářský, armáda, policie, zejména politická policie. Ale to já nemyslím, že to lze jenom takhle schematizovat. Já si myslím, že frakční postoj vlastně může být prostě určitý názor. Ve skutečnosti je to totiž tak, že ono za frakci se považuje, až když tedy ten názor začíná být prosazován skupinou, která se za tím účelem speciálně organizuje a má svá vlastní pravidla odlišná od strany jako celku, že tak zní ta formální definice. A to je teprve zakázáno. Ale když vznikají určité skupiny, které mají třeba názor na to, že cenzura je příliš silná, nebo že v kulturní politice něco se má dělat jinak, než se dělá, tak příslušníky takové skupiny mohou být lidi jak z bezpečnosti, tak ze stranického, tak ze státního aparátu, tak třeba i z hospodářství, čili to není jaksi vždycky totožné s tím členěním té mocenské elity samotné. A jak se to konkrétně projevilo v Československu v 60. letech? Já že v Československu v 60. letech vlastně to začíná už v 50. letech prakticky po roce 56, to znamená po destalinizaci v Moskvě, po Chruščovově řeči na 20. sjezdu KSSS. V Československu se vedení snaží oficiálně neměnit příliš politiku, protože to vedení je právě spjato se stalinskými procesy, které následovaly 4 roky předtím, v roce 52. A proto uvnitř strany vzniká velice mnoho různých skupin a proudů a tendencí, které nemají možnost oficiálně se projevit. A jsou to vlastně takové přípravné proudy, které potom za 12 let vyústí v 68. roce v ten program, který znám jako program Pražského jara, a kde právě ta demokratizace vlastně znamená svobodu projevu různých názorů a svobodu projevu organizovat se podle různých teda zájmových skupin. A jak si tedy vysvětlit zvolení Alexandra Dubčeka? Jak si vysvětlit, že reformátoři v 68. se najednou stali většinou uvnitř stranického vedení a uvnitř aparátu? No já se domnívám, že tedy to zvolení Alexandra Dubčeka nebo rok 68, to je až vlastně ten poslední krok, že uvnitř strany jako celku i uvnitř společnosti ten proces diferenciace a vytváření různých názorů, většinou opozičních vůči oficiální politice, ten probíhal léta, ten probíhal právě 12 let od roku 56. A tím, že se dostává až do ústředního výboru a tím, že až vedení strany přiznává, ano, tak to dál nejde, je třeba jiným způsobem, tím vlastně končí ten proces té diferenciace a začíná teda otevřeně se manifestovat jako nová politická linie, která je tou politickou linií akčního programu KSČ, kde ta myšlenka, že tedy pluralismus existuje a nemůže být potlačen, je jedna ze základních. Něco jiného je, jaké všechny institucionální formy ty pluralitní zájmy by měly na sebe brát. A myslíte si, že by bylo možné, kdyby ten proces nebyl násilně zastaven, pokračovat v demokratizaci a v této pluralizaci společnosti a udržet systém jedné strany? Já si myslím, že to jako na určitou období možné bylo. Ty úvahy tehdy vypadaly asi tak, že by zhruba několik let měl být takový tedy přechodný systém, který by taky po těch několika letech zakončil přijetím nové ústavy a v němž by se, abych tak řekl, prakticky uvidělo, jak ty jiné mechanismy vyjádření pluralitních zájmů fungují.
Já si myslím, že to možné bylo právě proto, že lidi jednak měli na jedné straně představu o tom, co demokratický život znamená ještě před rokem 1948, ale na druhé straně měli dost realistickou představu o tom, že Československo nemůže se chovat, jako by žilo na jiné planetě, to znamená, že musí počítat s tím, co je nebo není přípustné třeba i z hlediska Sovětského svazu, jeho ideologie a tak dále, že tedy nějaké kompromisy nutné jsou, stejně jako byli Maďaři schopni pochopit, že reforma má určité meze a tak dále, jenomže ty naše československé představy o tom, co ten Sovětský svaz tehdy za Brežněva byl schopen tolerovat, ty byly bohužel velice špatné, poněvadž my jsme se domnívali, že bude tolerovat i například takovýto pokus a to ovšem sovětské vedení nemělo vůbec úmyslu. Jak jste se díval na vývoj ve společnosti, na tlak zdola, který rostl během Pražského jara? To bylo velice různé. Já teda jako potom i člověk politicky zodpovědný za určitý úsek jsem samozřejmě obecně v tom tlaku zdola viděl cosi pozitivního, ale na druhé straně jsem se obával a do dneška si myslím, že oprávněně, že pokud ten tlak zdola má například jenom jednu formu, kterou se projevuje, to je třeba svoboda tisku, takže to je málo, protože nemůže normálně fungovat a plnit to, co v normální demokratické společnosti plní. Aby tlak zdola mohl opravdu být hybnou silou demokracie, musí existovat více těch institucionalizovaných nástrojů. To znamená volby, různé organizace, různé vztahy mezi nimi, uvnitř těch organizací demokracie a volby, vztah menšiny a většiny respektovaný uvnitř teda těchto volených orgánů, například k tomu potom svoboda tisku a to všecko dohromady teprve může a postupně v procesu, kde je plno rozporů, může za určitou dobu teprve ukázat, co si vlastně přeje většina nebo ne, kdežto v Československu ten jaksi potíž byla v tom, že jediné, co fungovalo, bylo vlastně, že tu existovala, dá se říct opravdu svoboda tisku bez cenzury. A lidé se domnívali, že protože mohou skoro všechno říct, lze o všem mluvit, takže už tu svobodu a demokracii mají vlastně zajištěnou, což byla ve skutečnosti iluze. Já jsem se vždycky snažil na to upozornit, že tak není, že to chce určitý čas a že bez těch institucionalizovaných záruk jinde nelze tu například svobodu projevu jednostranně uplatňovat. Já se i hlásím i do dneška k tomu, že jsem byl i tehdy zastáncem toho, že v některých případech stát má zakročit cenzurou, zejména tam, kde tedy nám to vadilo zahraničně politicky. Takže si myslíte si tedy, že byly iluze na obou stranách? Ve společnosti existovaly iluze o možnosti překročit tento demokratizační proces a zase naopak ve vedení byly iluze o tom, jak se dá ovládnout nebo usměrnit tento tlak zdola. To by se tak dalo říct. Ještě víc iluzí existovalo, v zásadě teda trojí. To je iluze teda vedení KSČ o jeho vlastních možnostech v rámci sovětského bloku. To byla, myslím, první iluze, poněvadž tady byla představa reforma ano, ale za žádnou cenu ne roztržka se Sovětským svazem jako Jugoslávie. To nikdy. No tak za takových předpokladů se teda dalo pak dělat jenom to, s čím by většina tehdejších vedení souhlasila, to znamená zhruba to, co dělal Kadar v Maďarsku, a nemělo se pak to všechno vlastně začínat. Iluze číslo 2, představa teda vedení KSČ, že ta obrovská podpora, kterou má od lidí na začátku, protože uvolnila po 20 letech prostě totalitní diktatury, demokratizační cesty, to, že samo od sebe nadále bude trvat a lidi budou chtít jenom to, na čem se vedení vždycky usnese. A za třetí iluze teda obyvatelstva o tom, že vlastně to vedení může, abych tak řekl, překročit určité limity, které mělo a záleží to jenom na tom, jak ze zdola zatlačíme, jak prostě radikálně se projevíme a že to tak může trvat příliš dlouho, ačkoliv to ve skutečnosti bylo provizorium těch několik měsíců Pražského jara, jako pokud je o stav politického systému. Jaké byly formy sovětského nátlaku na reformní proces 68. 2294, take one. Jaké byly konkrétní formy sovětského nátlaku na reformní proces 68. roku? Tam nátlak měl v podstatě 3 formy, řekl bych, jaksi ideologicko-politické výhrady a upozorňování jakoby na to, že tedy naše politika se odchyluje od obecně závazných
norem a zákonitostí socialistické výstavby, jak se tomu oficiálně říká. Za druhé hrozba vlastně tlakem i hospodářským a určitá neochota pomoct hospodářsky, dokud tedy my politicky si děláme, co chceme. A za třetí potom hrozba vojenská, která vlastně už začíná od května jako možnost a přes manévry v červnu se vyvíjí potom až tedy k vojenské intervenci. Chyba československého vedení byla v tom, že ačkoliv o tom vlastně vědělo, tak to naopak pomáhalo, abych tak řekl, utajovat celou tu problematiku v naději, že k té vojenské formě sovětské vedení nesáhne, pokud Československo jaksi nepodnikne něco, co by znamenalo vystoupení z Varšavské smlouvy, ohrožení zahraničně politických zájmů Sovětského svazu. A to samozřejmě Dubčekovo vedení dělat nechtělo, když to sovětské vedení přesto k tomu sáhlo, takže to potom stálo Československo vlastně v izolaci a nepřipraveno na takovou formu zásahu. Mysleli jste si tehdy během léta a zejména pak při jednání v Černé, že ještě je čas a možnost vysvětlit sovětskému vedení, o co vlastně jde, že nějak je ujistit, nějak zabránit eventuální invazi? No já, abych mluvil za sebe, tak já jsem nemyslel nějak, že možno zvlášť něco moc vysvětlovat, to bylo jasné, v čem jsou různosti a rozpory, ale já jsem osobně spíše se obával, že bude tvrdý zásah hned na začátku, já jsem o tom taky mluvil na dubnovém plénu ÚVKSČ, to je teda věta v mém projevu, která pak byla v druhém právu zcenzurována, já jsem tam říkal, že ale situace půjde-li tak dále jako do dubna, tak povede k tomu, že vedení vlastně nebude dost dobře mít kontrolu přes vývoj politického spektra u nás a že vedení je k tomu ovšem, aby takovou kontrolu mělo, jinak, že hrozí něčím podobným jako v Maďarsku v roce 56. A to mě v druhém právu zcenzurovali, protože to bylo příliš pesimistické. Ale potom, já jsem tento názor potom spíše opustil, protože já jsem si myslel opravdu v létě, v červenci, v srpnu, že k tomu nedojde, ne snad protože se nám podařilo přesvědčit sovětské vedení o správnosti Pražského jara, ale v tom, že sovětské vedení pochopilo, že po sjezdu KSČ, který měl být v září, dojde tedy vlastně k vnitřním potížím, kdy toto československé vedení samo bude muset celou řadu jevů, jak, aby se tak řeklo, extrémních z hlediska reformy zhora, potlačovat, zbavit se jich, dostane se do potíží a bude muset se prostě proti tomu radikálnímu křídlu reform obrátit. To by ovšem znamenalo, že by v Moskvě souhlasili s tím, že by k moci v Československu přišli reformisté přece jenom, teda centristé reformní, a to oni nechtěli. Oni chtěli opravdu tu konzervativní garnituru těch, kteří byli vůbec proti reformního procesu v typu akčního programu. Ve vaší knížce popisujete jednání v Moskvě a zmínil jste se tam také, co řekl Kadar Dubčekovi, jestli jako ví, s kým jedná. S kým má tu čest. Jednat. Jaké byly představy československého vedení o tom, s kým mají tu čest jednat? Ne, tak já jsem u toho výroku Kadára nebyl, to byl výrok, kde byl Dubček s Kadárem v Komárně, já jsem to jenom potom dodatečně slyšel, že to tam Kadár řekl, co pak nevíte, s kým máte tu čest, když už nevěděl, jak to Dubčekovi má vysvětlit. Já myslím, že ty představy nebyly zase zcela nereálné. Dubček sám v Sovětském svazu 17 let žil, on to znal aparáty. Byla to ale představa, že k vojenské intervenci přeci není ani ze sovětského hlediska důvod, že přinese tolik negativních důsledků pro ten Sovětský svaz, že to pozitivum tím se nevyváží. Čili my jsme špatně odhadovali to, co se stalo s vržením Chruščova v Moskvě. My jsme vlastně špatně odhadovali, že v roce 68 to už byla politika protichruščovská, neostalinistická, tedy tak, jak ji dneska pomalu začíná kritizovat zase Gorbačovo vedení jako politika, která vede do slepé uličky, orientuje se na stagnaci uvnitř a na militarismus a demonstraci militaristické síly navenek. To jsme tehdy špatně odhadli. Jak tehdy
Jak tedy jste odhadovali, jak sovětské vedení odhadovalo nebo posuzovalo vývoj v Československu a proč to považovalo za hrozbu? V čem spočívala ta hrozba? To je těžko na to odpovědět, protože na to vlastně nikde ani v dokumentech, pokud jsou, nenajdete rozumnou odpověď nebo adekvátní teda té intervenci. To jsou fráze o tom, že se oslabuje role strany, že hrozí zásah západoněmeckého revanšismu, že hrozí vystoupení z Varšavské smlouvy. To všechno jsou výmysly. Čili... Ale v tom jednání přeci v Moskvě se vám snažili vysvětlit, proč považují... No ne, tam už o žádné vysvětlení nešlo, tam je to, co já jsem o tom psal, že jo, knížku paměti, co tam Brežněv říkal velice jednoduše, to byla jeho patriarchální představa, že přeci druhá světová válka znamená, že tam, kam došla noha sovětského vojáka, tam jsou i hranice naše společné, tedy i Sovětského svazu, a tedy prosím, my taky musíme respektovat a dělat to, co si sovětské vedení přeje. A jemu bylo divný, jak to, že my to nemůžeme pochopit, tuhle jednoduchou věc, že pro něj pojem jako suverenita státu sovětského bloku znamenal propagandistický obrat, ale ne skutečně možno, že by tento stát jak si mohl mu dělat potíže v tom smyslu, že sice nevystupuje z Varšavské smlouvy, ale vnitropoliticky si dělá něco, co jemu se zdá nemožný, nebezpečný, špatný. Pravděpodobně to, v čem já myslím, že bylo opravdu něco, co nelze připisovat nějaký jenom zlý vůli nebo tak. To je úplná rozdílnost podmínek. Já si myslím, že například tehdejší sovětské vedení nemohlo pochopit, jak by mohla komunistická strana vládnout jinak, než pomocí jejich systému. My jsme naopak měli tu zkušenost z roku před únorem 1948, že by to možné bylo, že by to jaksi sice nutně znamenalo, že někdy se dostane třeba ta strana do menšiny, musí dělat koalici s jinou a tak dále, musí svou politiku měnit podle toho, jak s tím lidi souhlasí, ale že to neznamená, že tady bude bílý teror a budou věšeni komunisté po ulicích, to s čím nám pořád vyhrožovali. Vlastně, že mentalita lidí ze zemí, to tež platilo pro Gomulku, pro Ulbrichta, ze zemí, v nich se komunistický systém mohl udržovat jenom proto, že tam byla sovětská armáda, byla taková, že oni nás nemohli pochopit. My jsme byli bez sovětské armády, tam přišli v květnu 45, odešli v prosinci 45 a přišli až v srpnu 68. Čili my jsme neměli mentalitu politiků závislých na tom, že jejich režim se opírá o cizí armádu v zemi. My jsme si mysleli, že se nemusí. A oni si mysleli, že to jinak nejde. Jak vysvětlit, že po invazi byla strana schopná znovu vybudovat, přestavit ten aparát a udržet to dalších 20 let způsobem, jakým to udrželi? No, já myslím, že toho byla KSČ schopná jenom za cenu zničení té strany, jakou představovala v roce 68 a předtím. Vlastně to vyloučení, nebo teda vyškrtnutí, vyloučení zhruba 1/3 členů na počet, to znamená víc než poloviny těch aktivních, z čehož bylo, já nevím, abych to neskreslal, ale myslím, že skoro 80% bylo lidí, kteří vstoupili právě před únorem 48 do strany, mezi těmi vyloučenými. To vlastně znamenalo, že oni se zbavili teda těchto lidí a udělali ze strany přívěsek mocenského aparátu, tím v jistém smyslu to slovo normalizovat poměry, to není jen tak, ono má jakýsi smysl. Oni se ty poměry opravdu připodobnili tomu, co bylo normální v těch zemích, kde ty komunistické strany nikdy nebyly většinové, nikdy neměly většinu hlasů ve volbách, vyrůstaly teda z podpory sovětské armády a byli vlastně představiteli mocenského aparátu. Když vezmete, v Rumunsku bylo v době příchodu sovětské armády na rumunské území 1 000 členů komunistické strany a v roce 1947 jich už bylo 700 000. No to ale u nás měla ta KSČ v roce 1946 bez přítomnosti sovětské armády v konkurenci s jinými politickými stranami ještě 40% volebních hlasů. Čili to jsou nesrovnatelné situace. Takže to se mohlo znormalizovat nebo upevnit, nebo jak vy říkáte, znovu obnovit prostě proto, že byla zničena ta strana předtím a vybudovaná jiná, podobnější těm, jako existují v okolních zemích sovětského bloku.
Čili jak vysvětlit tu podvojnost? 2295, take one. Jak vysvětlit podvojnost dějin KSČ, že na jedné straně je to strana, která šla nejdál v pokusu o sloučení komunistického systému s principy demokracie hluboko zakořeněné ve své společnosti, a na druhé straně je to strana, která byla snad nejstalinštější ve svém jednání, jednak po roce 48, ale jednak znovu po roce 68. Jistě to je, tomu bychom mohli sledovat do historie ještě dál, ta takzvaná bolševizace KSČ 29, také nastává nejpozději, už ostatní strany komunistické existují, ale je nejtvrdší, aby se tak řeklo. Já bych to spojoval s jakousi snahou nebo tendencí, která v Čechách je vlastní nejenom komunistické straně Československa, ale něco má dělat s takzvanou národní povahou, nadchnout se pro určitou myšlenku. V tomto nadšení jsou lidi v Čechách schopni vyvinout velikou sebeobětavost, angažma. A dojde-li k porážce, tak okamžitě ztrácejí naději, vládne defeitismus, který má snad nějaké jenom historické kořeny v tom, že po těch obrovských porážkách husitů a ztrátě národní samostatnosti, která trvá pak 300 let, že od 1620 do 1918, že někde v povědomí lidí je, že když teda ta síla skutečně zvítězí, takže je třeba kapitulovat. A ta silná kapitulantská tendence, která v Čechách je, ta se projevovala teda vždycky i v KSČ, přitom, když byly poraženy původně velmi entuziastické pokusy o něco samostatného, původního, v podstatě demokratického. A jak si myslíte, že Gorbačov a jeho politika mohou ovlivnit budoucí vývoj systému ve východní Evropě? V východní Evropě vůbec nejenom v Československu. Víte, tam je taky kus absurdity nebo paradoxní situace v tom, že vlastně téměř ve všech menších zemích sovětského bloku ty pokusy o reformu ekonomickou i demokratizační byly v Polsku, byly v Československu, byly v Maďarsku, byly by v NDR vlastně, ale vždycky narazili na odpor Sovětského svazu. Tou dobou Sovětský svaz vždycky násilím zasahoval do vývoje těch jednotlivých zemí. Dnes, kdy sám Sovětský svaz jako mateřská země toho systému dojde teprve k tomu, že ty reformy jsou nutné, poněvadž i pro něho samotného už to dál nejde, už nejde tímto systémem stát se moderní industriální zemí, tak v těchto zemích je spíše apatie, jsou zkušenosti s porážkami, je vlastně v každé zemi jiná situace. A Sovětský svaz také poprvé, zdá se nehodlá přímo vměšovat do těch záležitostí. Například vyměňovat teda vedení stran a tak dále podle názoru momentálního sovětského vůdce. Já myslím, že to dělá teda nejenom z nějakých ideálů, nevměšování se, ale že to dělá proto, aby neneslo odpovědnost za to, co se tam děje, a že to dělá proto, že neví taky, co v které zemi se právě má udělat, a že to dělá proto, poněvadž je zkušenost z doby Chruščova, že když v těchto zemích začne reforma, jde to jinak než v Sovětském svazu a má to pak negativní odraz zase i na samo sovětské vedení, takže raději, myslím, sovětské vedení je spokojeno s tím, když se tam nic zvláštního neděje, když tam je spíše klid, ale ne také, aby tam byly problémy, které hrozí erupcí, jako v Polsku nebo jako potenciálně jsou třeba v Rumunsku. Ale nemůže Sovětský svaz momentálně dát. Přesto si myslím, že Gorbačov zásadně je nová šance pro reformy i v těchto zemích, že to je ale jenom, řekl bych, podmínka, že ty hlavní síly a ty hlavní síly, které uvedou reformní procesy v těchto zemích do chodu, musí být vnitřní, že i ta podoba těch reform v každé zemi zase bude jiná, v Polsku to bude jinak nežli v Československu jinak nežli v Bulharsku, i když by proto byl prostor, abych tak řekl, bez sovětského zasahování ve všech těchto zemích. A jak to bude vypadat, to nevím, to ukáže budoucnost. Moc krát vám děkuji. Ouch.